ale i tak jsme hráli Bang a Jungle Jam, oblíbené karetní hry, a ceny už jsme si předali. Jsem rád, že teď už je vás tady víc, protože tady bude vernisáž Melířákových děl. Už jsou tady vyvěšené ty obrazy, které si můžete prohlédnout. Ukážeme vám i fotky, uvidíte, jaké jsme tam kromě toho malování dělali performance na Malířáku. Přednášky, které měl pan profesor Bína, se točily hlavně letos okolo hudebních festivalů v 60. letech a pouštěl nám také některé hudební videoklipy. A já bych jenom teď poprosil kapelu Jarhoti, ty přítomné Jarhoty, kteří tady jsou, aby sem přišli a já jim dám něco, aby měli památku na dnešní akci.